Dobré ráno, já vás zdravím. Je něco málo po 7 hodině a já jsem se vydala do fitka, což je celkem u mě neobvyklý. No ne to, že jsem se vydala do fitka, ale že v tuhle dobu a hlavně, že nalačno. Já nevím jak vy, ale já mě nikdy nevyhovovalo cvičit nalačno, takže už jsem to pár let neskoušela. Nicméně dneska to musím zkusit, protože jsem trošku ve spěchu, protože dneska ke kadeřnici a už se těším. A ještě mám nějaké obíhání, ale to mám všechno, povím v průběhu dne. A teďkon teda jdeme cvičit. Jinak teda je úžasný, je fakt úžasný, že už je takhle světlo a hlavně to sluníčko. Tak, hlásím se z fitka, už jsem tady, je asi o 10 minut později a mám hlad. No, naučila jsem své tělo na snídaně, teď se tady krotím jako paragraf, pardon. Ale už jsem tady, no, tak to jdeme odmakat. It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that. It is here to stay. It's like you're my personal Illuminati. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right. Tak, já mám za sebou 21 minut na kardiu a řeknu vám, cvičení na lačno asi fakt není pro mě. Strašně jsem se u toho potila víc než normálně, což by bylo fajn. Ale úplně cítím, jak mám hlad a tu únavu. Takže, no, teď čas, že mi tady úplně leje pot. Nicméně já jdu na silový cvičení a ozvu se vám potom. Tak, dnešní trénink mám za sebou a ještě si dám trošku core, bříško. Tyjo, na to, že mám hlad, to šlo dobře. Máme hotovo, i vodu, i trénink. Musím říct, že to nebylo tak hrozné, jak jsem si myslela. Zvládla jsem to i na lačno. Ale asi radši spíš dostanu těch snídaní. A nebo ne, dám tomu týden. Dám tomu týden a uvidím, jestli si to tělo zvykne. A když jo, tak pro mě je to aspoň úspora času, že jo? Je 8:50 a já mám docvičeno. Zapomněla jsem vám ukázat, co jsem měla k jídlu, ale to nevadí. Místo toho vám ukážu svůj včerejší balíček. Dokoupila jsem nezbytnost a dostala jsem k tomu vzorečky. Já Dermalogicu úplně miluju, takže hnedka zkusím nějaký primer. Tak, já vyrážím ke kadeřnici a došlo mi, že jsem se s váma dneska nepřivítala, takže opožděně ahoj a vítám vás u dnešního vlogu. A dneska vám ukážu můj den. Bude to asi zase jenom z tohohle jednoho dne. Uvidím a jedu teda do centra. Máme nádherný počasí, takže na tu cestu, co to půjde, si vystačím pěšky a potom vemu bus.
A jo, vím, že vypadám jako Číňan na sluníčku, takže si vem umbrejle a ozvu se potom. No tak ale ovšem, takovýhle počasí, až jsem si sundala šálu i kabát, to je nádhera. Poprvý letos jdu takhle bez kabátu, jenom v saku. Nádhera. Tak a jsme v části, kterou vám ukážu, protože tady jsou tak nádherný domy. To jsou prostě takový až skoro paláce některý, fakt nádherný vily. Oni tady mají takovou jinou architekturu, jiný styl stavění domů. A fakt je to moc krásný. Všechno ukazuju a přijdu pozdě na autobus. Já teď nejedu autobusem, když bych mohla, ale jak jsem vám říkala v minulém videu, pěkně pěšky, ale potom už si musím vzít autobus, protože jinak se nedostanu tam, kam potřebuju. A až vás sebou vemu běhat, až půjdu ven běhat, nebo na nějakou procházku, tak u moře, jakoby nad mořem, já vám to ukážu, tak tam jsou takový paláce, normálně upadnete, to vám říkám, fakt odpadnete. A takový upřímný, otevřený okýnko, holky, řekněte mi, jestli taky některé máte to, že se vám chce neustále, ale fakt neustále čůrat. Já jsem si došla, než jsem vyšla z bytu a třeba po 5 minutách venku se mi začalo chtít. A teď tam vidím nějakou kavárnu a prostě tam jdu poprosit, protože další půl hodinu se fakt trápit nebudu. A jsme tady. Vela. Otevři se. U nás žije normálně. Promiňte, že někoho z vás asi naštvu. Ale tady je to prostě normálka, no. Jenom tady máme dezinfekční gely. Teď jsem koupila kytičku, mám ví, nevidíte? Já ji taky nevidím. Koupila kytičku svojí kadeřnici, aby měla radost. A jdu na barvu. Jak jsem se z té červený úplně na začátku přesunula do takovýhle vínový, možná až fialový, ale fakt jsem moc spokojená. Jinak mám kadeřnici, které původem z Kosova, ale už XXXX let je tady ve Švédsku. You don't forget your first love. We were young and wild. We were up all night. You don't forget that summer sun 2009. We were feet. Lásky máme hotový. Je to teda úplně úžasný. Fakt je strašně šikovná tady ta švédská kadeřnice. A teď jsem v Zaře a poraďte mi. No škoda, že tu nejste.
já nevím, ale zase mi to přijde, že to je něco novýho, počkejte. Mně to nepřijde tak špatno, ale třeba vím, že Kaldovi se to líbit určitě nebude. Jinak, já jsem teďkon v Zaře. To je hezký sáčko. Tohle mi koupil Kalda na den žen. Mně se to moc nelíbí, mně se to strašně líbilo. A mně se celkově ten den nic moc nelíbilo. A dneska jsem sem, což je docela smutný, když vás máme váš kluk na nákupy a vám se nic nelíbí. Ale dneska jsem si to vynahradila. A Kalda o tom dneska neví, no. To nevadí, tak se to rozví doma. Hezký kalhoty. Ty se mi fakt líbí. A tohle je co? Sukínka, taky hezká. A to sako se mi taky líbí. Bože, všechno se mi zase líbí. Jo, to jsou hezký boty. Všechno, no. Tyhle boty jsem si zkoušela a jsou extrémně nepohodlný, takže se je neobjednávejte. Ahoj. Tam udělám takovou malou tour do Zara. Ne. Tak jo, bye bye Zara. A my jdeme pokračovat dále. Sem půjdeme za pár dní, protože Kevin bude mít narozeniny. A tady mají úplně super věci pro takové ty oslavy a různé přání, balónky. A tamhle je Viktorka, jdem tam. Tak a tady už jsem v centru, zase dole ve městě a jsem na cestě pro čokolády pro dva pány z Apple, který mi moc pomohli. A po cestě pro ty bomboniéry jsem potkala hrozně milou babičku na přechodu, ona mi z ničeho nic pochválila vlasy, hrozně se jí líbily a celkově mě chválila a začali jsme si povídat. Řekla mi o svém životě, že jako malá jsem přišla se svojí rodinou ze Srbska, ale že celý život žije tady. Řekla, že Švédsko nemá ráda. A ano, jak můžete vidět, zase pěšky. A bylo to moc milý, já si hrozně ráda takhle povídám s lidma, úplně náhodně, když se někdy potkáme na ulici, v restauraci, baví mě si povídat s ostatníma, slyšet jejich příběhy. A ještě když byl takhle krásný den, tak si myslím, že to udělalo radost nám oběma. O, nádherný počasí, nádherný, miluju jaro. A teď jsem koupila tyhle dvě bomboniéry a nesu je do Apple za to, že mi pomohli s tím počítačem. Oni to udělali zadarmo, takže jim to chci odnést těm dvou pánům, že byli tak moc hodný. No a v Apple nebyl ani jeden z těch pánů, který jsem scháněla, kterým jsem chtěla poděkovat. Ale bylo mi řečeno, že dorazí později. Takže jsem ten čas, co jsem měla, využila, takže jsem si sedla na kafíčko do téhle nádherný kavárny. Já ji úplně miluju a ta baristka je taky úplně úžasná, je to slečna z Austrálie. No, tak jsem si tady sedla s kafíčkem, s knížkou a bylo tam moc, moc, moc fajn. Musím říct, že mám fakt úžasný den. Podívejte se, kolik mi ta slečna dala ty šlehačky a toho toppingu. Nádherný místo tady. Fakt moc, moc, moc krásný. A já jdu na to. Zaostři se. Jdu na to. Bože, to je úžasný. Pro tohle jsem dneska vstala z postele. Já vám říkám, já mám fakt dneska úžasný den.
teď jsem šla kolem obchodu a viděla jsem tam tohle, nějaký sportovní obchod. Tak si říkám, je, koupím něco Kaldíkovi, ať taky něco má. A ten kluk, co tam prodával, mi říkám, jako, je to dobrý, a on, že jo. A on, zkoušel jsi to někdy? Říkám, že ne, a on, tak to máš dneska na mě. Takže mám takhle pitíčko pro Kaldíka a ještě jsem ušetřila. No, nevím, jestli bude souhlasit, až uvidí, co jsem koupila v té Zaře, ale to nevadí. Ježiš, fuj, co ty vlasy. A pokus číslo 2. Tak, bonbonéry jsem právě odnesla do Apple. Byly strašně šťastný ty dva. Zjistila jsem, že ten pán, co mi pomáhal v sobotu, tak to byl majitel té prodejny nebo té provozovny. A byly strašně moc nadšený z těch bonbonů, z té čokolády. Ale kdo není nadšený z čokolády, že jo? A já teďko konečně jdu na nechty. Mimochodem, podívejte, co jsem našla ve švédském salonu. Praha, Česká republika, to je přímo z Prahy. Takže mám tady kousek domova ve švédském salonu na nechty. Tak, nechtíky hotový a já jdu po celém dní domů. Tak a tady tenhle vlog končí z mýho dne, protože už se neděje vůbec nic zajímavého, jenom jsme se s Kalem najedli a šli jsme spát. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo a doufám, že se uvidíme u dalšího. Zatím se mějte moc hezky, mám vás ráda a ahoj!